Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na mimořádné tiskové konferenci Hnutí ANO. Vítám zde i místopředsedkyně Hnutí ANO a předsedkyně poslaneckého klubu paní Alenu Schillerovou. Dobrý den. Místopředsedu Hnutí ANO a předsedu ústavně právního výboru pana Radka Vondráčka. Dobrý den. A ústavního právníka pana docenta Jana Kudrnu. Dobrý den. Poprosím o úvodní slovo paní předsedkyni. Dobrý den, dámy a pánové. Když jsem tady stála téměř na den před 2 měsíci na tiskové konferenci po schválení toho, jak já často říkám, hanebného zákona, který všem důchodcům sebral v průměru 7 tisíc korun jenom v tomto roce, samozřejmě s dopadem do příštích let, slíbila jsem tady jménem klubu Hnutí ANO, že pokud projde zákon Senátem, podepíše ho pan prezident, tak se obrátíme na Ústavní soud. Je 5. května, přesně ten den, který jsme slíbili, a dnes jsme příslušné podání na zrušení části zákona podali asi v 10 hodin na Ústavním soudě. Dovolte, abych vám ukázala důkaz. Přední strana podacího, vlastně naší žaloby, našeho podání, tady vidíte podací razítko, bylo prostřednictvím právního zástupce podáno dnes téměř asi před hodinou na Ústavním soudě v Brně. Takže já mohu říci, že jsem velice ráda, že jsme splnili to, co jsme lidem slíbili. A že jsme naplnili ten slib, že tím maratonem, který jsme tu zažili 5 dnů a 4 noci, tím rekordně dlouhým jednáním v Poslanecké sněmovně, to pro nás neskončilo. Nejprve jsme se obrátili na pana prezidenta Pavla, snažili jsme se ho přesvědčit, a když jsme neuspěli, tak jsme učinili a zpracovali podání, které vám tu dnes představíme. Takže je to pár desítek minut, možná hodina, co jsme prostřednictvím pana magistra Davida Rašovského, advokáta brněnského, který byl součástí našeho realizačního týmu a podílel se na celé přípravě, předali v sídle Ústavního soudu, tak jak jsem vám deklarovala, návrh na zrušení části zákonů upravujících mimořádnou valorizaci důchodů. Od prvního dne jsem říkala, že nemůžeme ten návrh uspěchat, že naší hlavní snahou je to, aby to byl precizní návrh, maximálně precizní, také proto jsme složili špičkový tým spolupracovníků, pana magistra Davida Rašovského, o tom jsem se už zmínila, a se mnou tady stojí samozřejmě předseda ústavně právního výboru, kolega Radek Vondráček, který také se podílel a zastřešil celou tuto práci jako odborný konzultant pan docent Jan Kudrna. Určitě to pro vás není jméno v oblasti ústavního práva neznámé. Všem chci poděkovat. Byla to náročná práce, samozřejmě tam byla celá řada dalších kolegů, které tady nezmiňuji, ale kteří na tom také odvedli kus analytické práce. Pod návrh se svými podpisy, a to bych zde ráda zdůraznila, to je součástí toho návrhu, připojilo všech 71 poslanců Hnutí ANO. To znamená, pozbírali jsme všechny podpisy našich poslanců. Tady je mám a ty jsme samozřejmě přiložili k předmětnému návrhu. Znovu chci připomenout, že to není jen boj za ty zhruba 3 miliony důchodců, když ten je pro nás samozřejmě primární, ale já to vnímám, a tady mluvím ze mě i právník, vnímám to jako boj za základní principy právního státu. Vládní většina prostě nemůže v žádné demokratické společnosti svévolně postupovat v rozporu s ústavou a hojit si vlastní neschopnost na té nejzranitelnější skupině obyvatel. A navíc, co je podle mého názoru ještě mnohem horší, koalice a vláda Petra Fialy takto postupovala zcela vědomě, což je doložitelné i z dřívějších vyjádření ministrů, na které také v návrhu samozřejmě upozorňujeme. Protiústavnost jasně spatřujeme v té nepřípustné a zakázané retroaktivitě. Jinými slovy, k té jednorázové úpravě valorizačního mechanismu, ke kterému došlo až poté, co vznikl na vyplacení zákonný nárok. A tudíž bylo jednoznačně narušeno i legitimní očekávání a ústavní princip právní jistoty.
Nárok totiž podle nás vznikla, podle zákona, ne podle nás, už na konci ledna roku 2023, což potvrdilo v oficiálním dokumentu i Ministerstvo financí. No ale samozřejmě nám velmi vadí i samotný způsob projednávání, který já osobně považuji za skutečně skandální. Stav legislativní nouze byl zneužit, což skutečně velmi zevrubně popisujeme v tom dnes podaném návrhu, a jeho použitím došlo jak k porušení jednacího řádu Poslanecké sněmovny, což je sám o sobě zákon, tak hlavně ústavního pořádku. O tom ale více bude mluvit můj kolega Radek Vondráček. Tím, že vláda naprosto svévolně a naprosto silově chtěla ohnout legislativní stav nouze a věděla, že pro jeho aktivaci je potřeba naplnit jasně vymezené podmínky, argumentovala, že hrozí vznik hospodářských škod. Ostatně jiný důvod tam ani možné nebylo použít, stejně tak jako ani tento. A to já vnímám jako snad nejhorší zlo, kterého se ministři dopustili, kterého se dopustila vláda pětikoalice. A nemluvím teď ale o zákonech, jde o etiku a nějakou morální odpovědnost vůči celé společnosti. Dělat ze zákonně vyplacených důchodů hospodářskou škodu je totiž něčím, co působí ne trhliny, ale přímo propasti v celé naší společnosti. Pokud jsou důchody podle vlády hospodářskou škodou, ani nechci domýšlet, co jsou pro ni důchodci. Já jsem skutečně přesvědčena, že veškeré argumenty a hlavně zákon hovoří zcela jasně a že ústavní soud nakonec rozhodne tak, že tuto největší nespravedlnost, kterou vláda Petra Fialy obrala 3 miliony lidí o peníze, na které měli nárok, takže ji ústavní soud skutečně zruší a lidem ty peníze vrátí. Pak se za své kroky bude muset zodpovídat nejen ministr financí Stanjura, ministr práce a sociálních věcí Jurečka, premiér Petr Fiala, ale každý jeden poslanec vládní koalice, který svým hlasem se pod tuto nespravedlnost podepsal. Děkuji vám za pozornost. Já také děkuji a poprosím pana předsedu Vondráčka. Tak ještě jednou. Dobrý den, já bych začal také poděkováním a chtěl bych poděkovat všem, kteří se na tom textu jakkoliv podíleli. Toto samotné podání má 40 stran, není tam žádný balast, je to skutečně velmi vyvážený text a opravdu chtěl bych ocenit tu práci, kterou si s tím jednotliví aktéři dali a více možná pohovoří potom tady pan docent. Já bych vám chtěl jenom na úvod, než se k tomu budu věnovat, řekl jednu emoci, a to je to, že čím víc se člověk tím zabýval a víc šel do hloubky a posuzoval v kontextu ta jednotlivá ustanovení a co se stalo, tím víc nabýval přesvědčení, že skutečně to podání návrhu na zrušení části zákona je oprávněné. A je jenom škoda, že neproběhl řádný legislativní proces, první, druhé, třetí čtení, kdy se ta koalice a opozice spolu můžou bavit, kdy probíhá nějaká ta parlamentní diskuze a kdy po nějakém zapřemýšlení a zvážení by výsledkem měla být nějaká kvalitní právní norma. Protože adresáti právních norem, a to jsou v tomto případě hlavně ti seniori, mají právo, aby ten zákon byl kvalitní, aby byl legitimně projednán a přijat. A o to všechno nás připravil postup vládní koalice, parlamentní většiny. A to je důvod, proč se tady dnes před vámi, proč jsme se před vás tady postavili a proč to nějakým způsobem prezentujeme. Já si myslím, že stručně, bude mluvit ještě pan docent, ta žaloba je postavena na třech pilířích. A to je nepřípustná retroaktivita, zneužití stavu legislativní nouze a nepřípustné a zjevné a zásadní porušení procedurálních práv parlamentní menšiny při projednání toho zákona. To je v kostce všechno. Retroaktivitu s dovolením ponechám na pana docenta. Co se týče toho zneužití nouzového stavu, je to přesně tak, jak jsme se snažili během těch 4 nocí a 5 dnů upozorňovat na to, že ta samotná valorizace nebyla mimořádnou okolností. My tady dokládáme konkrétně, že už v oficiálních materiálech vlády už na podzim roku 2002 bylo zřejmé,
že k valorizaci bude muset dojít. Přesto v rozpočtu v té správné kolonce byla jedna velká nula. Za druhé, že ta hrozba nedosáhla té intenzity, protože ještě 26. února pan ministr financí hovořil o tom, že podstatné čas, že mimořádnou valorizaci lze provést i bez nutnosti novelizovat státní rozpočet a že státní rozpočet to zvládne. A za třetí, samozřejmě, to neznamená ohrožení základních práv a svobod občanů nebo bezpečnosti státu a není hrozbou značných hospodářských škod. A za třetí, jsou to ty porušení procedurálních povinností nebo práv parlamentní menšiny. Možná je to pro ty občany trochu odtažité, že my si tady na něco hrajeme a chceme za každou cenu prosazovat své práva a to, že tam můžeme mluvit celé hodiny, ale je to podstatné, je to základní, protože já už jsem to říkal. Když by proběhla řádná parlamentní diskuze, tak by ten zákon buď byl přijat třeba v jiné podobě, nebo by nebyl přijat vůbec. A toto nám ta vládní většina svévolně znemožnila. Já respektuji to, že vládní koalice, respektive ta většina, musí mít nějakou možnost vládnout a přijímat podstatné zákony. Ale musí hrát podle pravidel. Jednací řád není jenom tak něco, jednací řád je zákon. A tady docházelo opakovaně k porušení zákona, a to zcela zjevnému. A my proto v rámci toho návrhu na zrušení části zákona tvrdíme, že těch porušení bylo tolik a byla tak zásadní, že kumulativně v konečném důsledku to znamená porušení principu právního demokratického státu a jako takové, a i to je důvod pro zrušení toho zákona. A já můžu zmínit jenom okrajově, největší problém asi byl, že nám byla vlastně omezena řečnická doba na 2x5 minut. Když si pozorně pročtete jednací řád, tak tam žádnou takovou možnost většiny nenajdete. Ta možnost je jenom v případě druhého čtení ve zkráceném řízení, ale my jsme byli omezeni už, když se diskutovalo o tom stavu legislativní nouze. A v konečném důsledku to vedlo k tomu, že 43 poslanců vůbec nemohlo mluvit. Já jsem jeden z nich a já jsem byl pověřený přednést stanovisko klubu. A zase pro ty diváky, není to jenom tak, já jsem se obrátil na externího spolupracovníka, já jsem vynaložil nějaké finanční prostředky na nějakou analýzu a já jsem se pak vůbec nedostal k tomu, abych to přednesl v té poslanecké sněmovně. A přednášel bych stejné argumenty, které jsou teďka v tom návrhu na zrušení části zákona. To, že se omezilo přednostní právo, že vlastně byl vypnut Andrej Babiš po 5 minutách, to je něco, co se tady nestalo od roku 89. Předsedající pan Bartošek si zřejmě zaspomínal na léta 48 až 89, kdy lidová strana seděla v tom komunistickém parlamentu a ten parlament byl dobrý akorát na to, aby schvaloval vládní zákony. Ale po roce 89 nikdo nespochybnil, že podle paragrafu 67 každý, kdo má přednostní právo, musí mu být bezprostředně uděleno. To, že nám byly znemožněny procedurální návrhy, když třeba kolegyně Mračková Vildumecová navrhovala přerušení projednání a s odůvodněním, že přece nenacházíme se v bodu a následně pan předseda Cogan vystoupí a navrhne něco v podobném duchu a jeho návrh je připuštěn, tam je největší problém té své vole, že nejsou jasně daná pravidla, že ta vládní většina si hlasovala, jak potřebovala a tím zásadním způsobem narušila ten legislativní proces. V konečném důsledku spousta našich poslanců se vůbec nedostala ke slovu. Jestli tím ušetřila koalice nějaký čas, já nevím, ale vemte si, že když vypli mikrofon Andreji Babišovi, tak se pak 3 hodiny radili. Za tu dobu mohla vystoupit celá řada jiných poslanců. To jsou věci, které si zvážíte až po opakovaném přečtení této stížnosti. Já bych vlastně mohl říct, že to podání mluví za nás. Má 40 stran. Takže já, abych nebyl příliš dlouhý, protože ještě jsem toho plný, tak jenom doufám, že se tím bude ústavní soud náležitě zabývat. Myslím si, že největším argumentem je právě ta nepřípustná retroaktivita, ale že se bude věnovat i těm procedurálním pochybením vládnoucí koalice, aby pro příště už bylo postavené najisto, že se určitým způsobem nelze v poslanecké sněmovně chovat a že nám dá ústavní soud třeba i nějaký návod, jak postupovat do budoucna. To je z mé strany asi všechno. Já poprosím našeho odborného garanta, aby pokračoval.
Děkuji a ke klíčové oblasti návrhu poprosím pana docenta Jana Kudrunu. Ještě jednou dobrý den. Já jsem byl požádán zástupci poslaneckého klubu Hnutí ANO, abych se sem dostavil a sdělil jsem některé základní informace, které se týkají třeba určitých odbornějších detailů samotného podaného návrhu. A jak už bylo řečeno, celý problém a ústavně právní problém se skládá ze dvou částí. Ta první část se týká samotné procedury projednání, druhá část ta už má hmotně právní charakter, to znamená, tady už se bavíme skutečně přímo o právech a povinnostech na jedné straně oprávněných osob, to znamená například příjemců starobních důchodů, ale nejenom jich, protože ta skupina, mluví se o valorizaci starobních důchodů, ale ta dotčená skupina je daleko širší, týká se to i jiných skupin osob. A na druhé straně také povinnosti státu, který, jak z toho návrhu je patrné, nedodržel postupy stanovené zákonem a tím pádem porušil nakonec také ústavní pořádek. Když začnu od té části procedurální, tak ten, řekl bych, ten největší problém, on už byl také naznačený, byl v tom, že nejpozději od 8. září můžete vysledovat ve vládních materiálech, které jsou podkladem pro přípravu státního rozpočtu, eventuálně jsou to různé makroekonomické výhledy, například střednědobé nebo na další rok, tak ve vládních materiálech se opakovaně objevují slova o tom, že lze očekávat, že na začátku roku 2023 bude nutné, aby proběhla mimořádná valorizace, samozřejmě s ohledem na probíhající meziroční inflaci. Tyto informace najdete také v materiálech, které vypracovává Národní rozpočtová rada, což je i na základě evropského práva orgán, který je na vládě koncipovaný jako nezávislý. Tudíž přinejmenším ze dvou zdrojů, to je zdokladované v tom návrhu, celý čtvrt rok běžela informace, vláda s ní měla pracovat, bylo to oficiální materiály ministerstva financí, že mimořádná valorizace s největší pravděpodobností bude potřebná, ale výsledek byl ten, že ve státním rozpočtu na letošní rok je čistá nula, to znamená, nebyly vyčleněny prostředky na mimořádnou valorizaci. To by se dalo říct, že je otázka ekonomická, možná politická, a že by mohla zajímat jenom nějakého zájemce, ale ona má význam, pokud se jedná o vyhlášení stavu legislativní nouze, protože první zákonná podmínka je, že se musí jednat o mimořádnou situaci. To znamená něco, co má, to už řekl ústavní soud, charakter, řekněme, obdobný nějaké přírodní katastrofě, něčeho nečekaného. Jestliže tedy nejméně od 8. září jsou si všichni vědomi, a myslím si tedy, že jste si toho byli vědomi i vy všichni, tedy pokud chodíte například nakupovat do samoobsluh, jak vypadá inflace, tedy že zřejmě ta inflace nebude ani v jednociferných číslech, a že by ještě klesla daleko hlouběji, že by mimořádná valorizace nebyla potřeba, to mohl poznat každý. Ale pracovala s tím také vláda, Národní rozpočtová rada. Tudíž podmínka mimořádnosti splněná nebyla. Dále, zákon říká, že pro stav legislativní nouze je nutné to, aby se jednalo svojí intenzitou také o značnou hrozbu. Tady už odkážu na to, co říkal pan předseda Vondráček, když se podíváte na to, co uváděl ministr financí 26. února v Otázkách Václava Moravce, tak 7. den po podání toho napadeného zákona ještě uváděl, no v případě, že ten návrh zákona neprojde, tak to není problém. Rozpočet, který má výdaj, a teď tam uvádí čísla asi 2227 miliard, unese ta částka, že sice vypadá vysoká 20 nebo dokonce i přes 30 miliard, ale z hlediska objemu rozpočtu, že nebude potřebná dokonce ani novelizace rozpočtu. Což mě osobně trošičku překvapilo jako právníka, protože přece jenom rozpočet, tam jsou jednotlivé položky uvedené v podstatě v tabulce a je to závazný zákon, ale budiš. Ale nebyla ta situace, nedosáhla ani, tvrdíme, značné intenzity. Poslední věc, musí ta situace znamenat hrozbu pro bezpečnost státu, nepřichází v úvahu, lidská práva, tady spíše naopak, protože i když se to třeba někomu nelíbí, tak i sociální práva jsou garantovaná listinou základních práv a svobod, tudíž zejména v dobách dvouciferné inflace, přinejmenším pro některé příjemce
starobních a jiných důchodů, tak to, že se nevalorizovalo, tak ta situace může být obtížná. Konec konců každý, kdo chce, tak vidí i teď běží série zpráv o různých doplacích, které přicházejí každému z nás za topení, energie a podobně. Takže tady spíše by to znamenalo to, že ta valorizace, která neproběhla v té výši, kterou stanoví zákon, což je důležité a k tomu se ještě dostanu, takže vlastně znamená zásah do sociálních práv, která jsou garantovaná listinou. Poslední možný důvod by bylo, když splníte první dvě podmínky, tak třetí kumulativní podmínka je, že by se eventuálně mohlo jednat o hrozbu hospodářských škod, ale já mám za to, že jestliže zákon stanoví, že určitá částka musí být vydána, tak se jedná vždycky, se postupuje po právu a neznamená to škodu. Konec konců nejsou to ani peníze státu v tom smyslu, že by to byly jeho zdroje, ale jsou to peníze, které my odvádíme na to, aby se vyplácely důchody, takže kategorie té běžné škody, jak s ní právo pracuje, tady nepřichází v úvahu. To je, pokud se jedná, řekl bych, o to těžiště té procedurální části. Samozřejmě, mohl bych jít do detailu, ale ty už byly řečeny, takže nebudu opakovat. Nejrůznější způsoby omezování práv parlamentní menšiny v průběhu projednávání. Ty jsou podrobně zdokumentované a také jsou v tom návrhu tedy uvedené v té části, která se týká procedury schvalování. A tam, jak už říkal pan předseda Vondráček, tam se objevuje ten pojem své vole. On se ještě vrátí i v té hmotně právní části, protože jestliže byly podávány návrhy opozicí, tak byly odmítány s odkazem na ustanovení jednacího řádu, že nejsou přípustné. To je zdokumentované, že tedy ten jednací řád stanoví i komentáře, to potom uvádějí něco trochu jiného. Ale jestliže to byl návrh poslance vládní většiny, tak v tu chvíli v té samé situaci totožný návrh svojí podstatou, ale samozřejmě s opačným znamenkem, tak byl připuštěný k hlasování. Asi tím nejflagrantnějším porušením nakonec bylo, řekl bych, odnětí přednostních práv a tady potom je už jenom otázkou, jestli by se také mohlo stát, kdyby třeba pan prezident chtěl vystoupit a třeba i opakovaně v průběhu tohoto projednávání, jestli i on by byl zbaven svého přednostního práva. A nebo jestli by se zjistilo, že byť je to jedno ustanovení paragraf 77 jednacího řádu, takže by se z toho vyvodilo, že třeba na prezidenta se vztahují jiná pravidla než na představitele opozice. Pokud se jedná o tu materiální stránku, tedy hmotně právní, kterou myslím si asi, že většina právníků považuje vždycky za důležitější a závažnější, tak tady bych upozornil na samotnou podstatu zákona o důchodovém pojištění, který stanoví podmínky, za kterých musí dojít k řádné anebo mimořádné valorizaci a ukládá vládě, aby tu valorizaci, řekněme, realizovala, zařídila, a to formou vládního nařízení, které ale má ze své podstaty a z ústavy přímo pouze realizační prováděcí charakter. V tom návrhu uvádíme jak citace z teoretické akademické literatury, tak z komentářů k zákonu o důchodovém pojištění a konec konců také z nálezu Ústavního soudu, kde je jasně patrné, že není úkolem vlády a možností vlády, aby rozhodovala, kdy a v jaké výši, a případně jak rychle, tu valorizaci provede nebo neprovede. Ale co je ještě lepší, když se v loňském roce proběhly dvě mimořádné valorizace, v květnu a v září, pokud si pamatuju dobře, a když se podíváte do důvodové zprávy k oběma vládním nařízením, tak se tam opakuje přesně tato věta. Vláda musí konat a nemá možnost rozhodovat o konkrétní výši valorizaci, o termínu, jestli proběhne nebo neproběhne. To znamená, samotná vláda tady svévolně změnila výklad a směřovala k tomu, že tvrdila, že nárok na valorizaci vznikne až okamžikem vydání vládního nařízení. Je to jinak. Vzniká ze zákona, jakmile jsou splněné zákonné podmínky a potom z důvodu, řekněme, určitého sjednocení a provedení, aby byl stanovený jasný postup a také termíny, tak vláda vydává nařízení, podle kterého potom už postupuje Česká správa sociálního zabezpečení. Já bych to asi přirovnal trochu k situaci, když si představíte, že jste zaměstnáni, běžně vám
máte, řekněme, nějakou výkonnostní složku mzdy, to znamená, že máte nějaký základ a potom, pokud například natočíte o reportáž víc, tak máte domluvu se zaměstnavatelem nebo za přesčasy, že dostanete něco navíc. A kdy vzniká nárok na mzdu? Odpracováním posledního dne měsíce. Potom máte uvedeno například v pracovní smlouvě, že výplatním termínem je, řekněme, bývá to různě, 10., 15., někde to je třeba na některých místech už třeba 3. v následujícím měsíci. A to přirovnání by spočívalo v tom, že si představte, že vy máte určitou představu o tom, jaký výkon jste podali například v měsíci dubnu, ale váš zaměstnavatel z nějakého důvodu by řekl, že se mu nehodí tu výkonovou část vaší mzdy proplatit tak, jak bylo domluveno, a přišel by s konstrukcí, že by řekl, že pokud on změní vnitřní předpis pracovní, který stanoví například položkami, za co můžete dostat nějaký příplatek, pokud to změní do té doby, než má vyplatit mzdu, takže nemáte právní nárok. Potom je otázka, jestli byste se tedy bránili a bylo by to, a vnímali byste to tak tedy, že vlastně do výplatního termínu může zaměstnavatel přepočítávat vaši mzdu. Tohle přesně se stalo. Protože zákon říká, že jestliže inflace překročila v posledních 5 měsících určitou stanovenou mez, potom valorizace musí proběhnout a ten zbytek už je pouze potom povinností vlády. Tudíž tady nastala vlastně situace, že vláda jednala účelově a vědomě přímo proti naplnění zákona, k čemuž jí váže tedy článek 2 odstavec 3 ústavy a článek 2 odstavec 2 listiny, a v tom je tedy také nepřípustná svévole. To je asi, řekl bych, všechno podstatné, pokud se jedná o konstrukci toho samotného návrhu. Takže s tím já bych pro tuhle chvíli skončil, pokud byste měli potom ještě konkrétně na mě v tomhle směru, pokud se jedná o podstatu návrhu, nějaký dotaz, tak to případně můžu zkusit doplnit. Děkuji. Já velmi děkuji a nyní vaše dotazy. Česká televize. Dobrý den, Kateřina Samková, Česká televize. Chtěla bych se zeptat, vy jste avizovali, že nám bude spojovat s žádostí o přednostní projednání, tak jestli to platí a jestli očekáváte, nebo jestli je reálné, aby ústavní soud o tom rozhodl ještě teď květnu, aby od června, kde je vlastně nastavená ta účinnost, aby se to v tom projevilo. A druhá věc, co se týká vlastně toho podání ze Senátu, tak jestli jste o tom věděli, jestli jste to nějakým způsobem například i koordinovali. Tak k první vaší otázce odpovím ano. My jsme požádali o přednostní projednání. Je to naprosto v rukou ústavního soudu, takže nebudeme předjímat. Já osobně a případně pan docent mě doplní, nepředpokládám, že by se to teď v květnu dalo stihnout. To by bylo pro nás velké překvapení, jestli pan docent může to doplnit. Není to možné, a to s ohledem, řekněme, na běžné pracovní a organizační postupy ústavního soudu, to znamená, dnes bylo podáno, takže nějakou chvíli třeba trvá, než je věc přidělená soudci zpravodaji, ten musí v prvé řadě prověřit, jestli má všechny formální náležitosti, což tedy má, ale prověřit to musí, a potom musí dát prostor pro vyjádření hlavním účastníkům řízení, což jsou obě komory parlamentu, a vyzvat vládu, zda se chce připojit jako vedlejší účastník řízení, plus obvykle se dává lhůta 30 dnů na vyjádření vlády. Tudíž, když to hledáme dohromady, tak tady vzniká období, kdyby všechno běželo doopravdy velmi rychle, tak nejméně možná měsíce a půl, možná dokonce 2 měsíců, než ústavní soud si může nad věcí sednout. Tím samozřejmě nevylučuju to, že všichni soudci dostanou velmi rychle ten návrh na stůl a můžou ho začít studovat, ale poprvé oni můžou jednat až v okamžiku, když budou zrealizována všechna procesní práva hlavních a eventuálně vedlejších účastníků řízení. Vláda to může třeba udělat tím způsobem, že může se vyjádřit, že přistoupit nechce, a tím by se to samozřejmě mohlo urychlit. Děkuji, Český rozhlas. Já jenom teda ještě připomínku, vemte si, že nám to pro nás byla naprostá priorita a nějakým kvalitním způsobem to zpracovat trvalo 2 měsíce. Abych si nepřál, aby méně kvalitně postupovali soudci ústavního soudu. Radši, ať máme dobré rozhodnutí a trvá to nějaký čas, než aby jsme měli nějaké úspěchy, ne-li politické. Ještě jste se ptal na Senát, s nikým jsme to nekoordinovali. My jsme sestavili prostě náš tým a pracovali jsme jménem poslanců Hnutí ANO na tomto návrhu.
Děkuji, a teď tedy Český rozhlas. Hezký den, Vojtěch Tomášek, Český rozhlas. Já bych ještě tu otázku směrem k Senátu doplnil. Myslíte si, že by to mohlo nějak ovlivnit to projednávání ústavního soudu, to, že jsou tam vlastně teď dva návrhy, které zpochybňují ten samý zákon, tak ještě, jestli byste to prosím doplnili. A zeptám se vás ještě na vaše případné další kroky. Jednak pokud byste u ústavního soudu neuspěli, je ještě nějaká cesta, jak se proti tomu zákonu vymezit, a případně pokud byste uspěli, tak byste, paní předsedkyně, říkala, že by se z toho vláda musela zodpovídat. Vyvolali byste třeba hlasování o nedůvěře vládě? Děkuju. Tak asi prvně začneme tím Senátem. Já poprosím pana docenta Kudrnu, když upřímně vám řekneme, teď se tady bavíme, že ani nejsme spraveni o tom, že Senát podal nějaký návrh, takže je to pro nás teď v tuto chvíli i překvapení, takže budeme spíš vycházet z informace, kterou máme od vás. Tak já v tuhle chvíli žádnou informaci nemám, takže nemám co komentovat. Já možná jednu větu, kdyby to tak bylo a Senát byl rychlejší než my, tak se mírně mění procesní postavení. Protože ústavní soud je v tom poměrně rigidní, konzervativní a jakékoliv další podání pak označuje jako vedlejšího účastníka. Takže, ale samozřejmě ten obsah se projedná naprosto stejně. No a k té vaší ještě poslední otázce, pane redaktore, tak nebudeme předjímat ty důsledky, pokud bychom uspěli, tak ty důsledky jsou jasné, ty peníze se musí důchodcům zpětně vyplatit, mělo by to vliv i na vlastně na tu základnu, ze které se potom počítá valorizace v následujících obdobích, na 1. lednu 2024. Ale znova já tady řeknu, prostě my jsme nemohli, ať jsou argumenty proti strany jakékoliv, rezignovat na porušení práva, na spravedlivý proces, na porušování ústavy, tak jak to tady, myslím si, mi kolegové velmi, velmi pregnantně popsali. A takže nebudu předjímat, ale ta politická odpovědnost je tady jasná a my bychom se poradili, já tady teď nebudu prostě uvádět nějaká silná slova, ale poradili bychom se a myslím si, že ta politická odpovědnost přes všechna ta varování, která dostali, takže je tady obrovská a že doufám, že si to členové pětikoalice, včetně premiéra, protože samozřejmě on tuto vládu řídí, že si to uvědomují. Děkuji. Já bych navázal na kolegu z rozhlasu. Vy jste tady, paní předsedkyně, říkala, že by museli se zodpovídat jak ministr financí Stanjura, tak ministr práce sociálních věcí pan Jurečka, ale že by odpovědnost nesli všichni poslanci, kteří pro to hlasovali. Uspokojilo by vás v případě vašeho úspěchu, kdyby třeba premiér hodil přes palubu ministra práce, který tu konstrukci prosadil ve vládní koalici, nebo by vláda měla sama požádat minimálně o hlasování o důvěře? Nebudu to teď předjímat, ta odpovědnost je tady jasná, počkáme na výsledek a k tomu se potom postavíme, ale určitě by to nemohlo skončit tak, že by ústavní soud rozhodl, že by nám dal za pravdu, že by se z toho teda vyplynuly konkrétní důsledky, ať už ekonomické, tak právní, a nestalo by se v politické rovině vůbec nic. To si neumím představit, ale co konkrétně, nebudu teď předjímat. Mně ještě napadlo, posledním mimořádným opravným prostředkem budou volby parlamentní v roce 2025. Děkuji a prosím další dotaz. Pokud dotazy nejsou, tak já, nebo tak Česká televize ještě? Jestli tady ještě mohu, byste, pane docente, hovořil o tom, že to je na dva měsíce, jenom jsem to správně pochopila, tu lhůtu. Takže vlastně nejbližší možný termín, kdyby mohlo být rozhodnuto, jestli je to tedy ten začátek července, jestli správně počítám, jestli k tomu jakoby ty dva měsíce směřovali, nebo jestli tam jste hovořili ještě o jiných lhůtách. A asi na paní předsedkyni, vlastně v návaznosti na to, aby ta situace se neopakovala, tak ministerstvo připravilo tu menší novelu, která vlastně upravuje to, že z mimořádných valorizací se má stát ten příspěvek a řeší i změny těch pravidelných lednových valorizací, které teď půjdou na vládu, pak budou tady u vás ve sněmovně, tak jestli i k tady tomu chystanému návrhu můžete připojit. Nesměřoval jsem vůbec na začátek července. A na začátek července jsem směřoval pouze v tom smyslu, že může mít ústavní soud k dispozici, řekněme, potřebné podklady, aby se vůbec věcí mohl začít podle zákona zabývat. Protože zase je potřeba říct, že není to tak, že by na ústavní soud přišel pouze navrhovatel, ale platí tedy stará římská, možná ještě starší zásada, že slyšena má být i druhá strana. Tudíž
dokud nebude mít podklady ústavní soud i z druhé strany, o kterých by tedy mohli ještě přemýšlet, tak nemůže začít jednat. Ale neodvažuju se předjímat. Já si myslím, že pokud by věci běžely doopravdy dobře, protože konec konců ústavní soud se obměňuje, což ale na jeho jednání samozřejmě má nějaký faktický vliv a dopad, ale nemá to vliv právní. Ale když si vezmete, že pokud to chcete doopravdy probrat, všechny argumenty, které byly sneseny, i tady byly vyjádřeny, tak a představíte si, že na ústavním soudu v plné sestavě je 15 lidí, každý samozřejmě na věc má nějaký názor, každý a soudce zpravodaj musí vypracovat návrh rozhodnutí, které předpokládám, že nebude mít 5 stran a bude mít třeba nakonec 70 stran, tak zaprvé někdo tu materii musí sestavit a vytvořit a pak musí přesvědčit dalších 14 svých kolegů, včetně i předsedy, v tom smyslu předsedy, že už je to zralé na to, že ten materiál už je víceméně hotový, o čem diskutovat, názory už se nějak třeba zdá se vytříbily a je o čem diskutovat a tohle určitě zabere, řekl bych, další měsíce ještě. K vaší druhé otázce, paní redaktorko, ten návrh, aby se vlastně zrušila mimořádná valorizace a nahradila se jakousi speciální dávkou a zpomalila se řádná valorizace, to znamená, tam konkrétně je, aby se vzala celá inflace a teď je polovina reálných mest a oni chtějí, minister práce sociální věcí chce pouze třetinu reálných mest, je za nás, troufnu si říct, tuto chvíli nepřijatelný. Protože mimořádná valorizace má chránit důchodce a jejich koupěschopnost před brutální inflací, která je třetí nejvyšší v České republice v rámci Evropské unie. Vláda zaspala v řešení toho nejzásadnějšího důvodu pro vystřelení valorizace, vystřelení inflace v České republice, a to je řešení cen energií. Zaspali v době, kdy měli zastropovat ceny energií u výrobců, jako to udělala celá řada zemí Evropské unie, nechali je vystřelit do nebetyčné výše, zareagovali pozdě, u obchodníků zareagovali vysoko s tím stropem, už to prostě nepomohlo. Ty ceny energií, které nejvíc ovlivnily všechno, to znamená bydlení, potraviny a další služby a výrobky, tak v podstatě už byly strašně vysoké a to zapříčinilo samozřejmě logicky i to, že nám vzrostla mimořádná valorizace, protože ten 15 let starý, velmi si myslím dobře připravený zákon měl právě chránit důchodce tady před takovouto situací. To znamená, s inflací se nestalo nic a pak se sebere a sáhne na příjmy těch nejzranitelnějších. Za nás je to absolutně nepřijatelné. Ta vláda nedokázala zatím přijít s jedinou úsporou na vzdory slibům, které dala před volbami i po volbách, než jsou úspory na důchodcích. Takže my s tím nesouhlasíme a já se ptám, co pak mimořádná valorizace tady bude navždycky? Když se podívejme na makroekonomické predikce Ministerstva financí, České národní banky, dalších renomovaných pracovišť, ta inflace má pomalu klesat. To znamená, že nebude potřeba mimořádných valorizací. Naše vláda nikdy nemusela přistoupit mimořádným valorizacím, protože inflace byla pořád mezi 2 a 3%. I když jsme končili, tak v prosinci 2021 byla 5,4% a průměrná za rok 2021 byla 3,8. Takže tato vláda počítá, že tady valorizace bude, že tady ta mimořádná valorizace bude navždycky, takže počítá s dvojcifernou a vyšší inflací než 5% navždycky nebo na mnoho dalších let. Prostě tomu nerozumíme. A znova ještě upozorním na jeden důležitý detail, že staví tuto novelizaci na tekutých píscích, protože pokud my uspějeme ústavního soudu, tak se jim to zbourá jako domeček z karet. Budou muset prostě doplatit to zpětně a zvýší se základna pro výpočet valorizace a všechno prostě bude jinak. Takže si myslím, že jejich další kroky mohou dopadnout také naprosto, naprosto fatálně. Děkuji vám. Také děkuji a pokud teda nejsou další otázky, tak já vám děkuji za pozornost a přeji pěkný den. Děkujeme. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.